Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou U, plný kruh. Začneme prvním cvičením. Automaticky jste si již přečetli zadání. Aha. A já slyším, že čtete přečti řádky. Berete si do ruky záložku nebo bílou pastelku. Záložkou podkládáte první řádek, bílou pastelkou ukazujete na první písmeno odleva na prvním řádku a společně oba dva řádky přečteme. Pozor na dlouhá písmena od pana doktora. Tak jdeme na to. U. E. A. U. O. U. Přejdeme na druhý řádek a čteme. P. U. L. A. U. M, S, U, O. Výborně, takže teďka bych vás rád požádal o to, abyste video přerušili. Ještě jednou nebo dvakrát si to přečtěte. Vraťte se a budeme potom ještě trénovat v interaktivním cvičení a já to tentokrát pustím trochu rychleji. Tak, ještě čtěte. Přerušte si video. Děkuji. Pro jistotu ještě jednou přečteme. U, E, A, U, O, U, P, U, L, A, U, M, S, U, O. A jdeme trénovat. A já jsem sliboval, že to bude trochu rychleji. Rychlost 3. U. E. A. U. O. U. L, A, U, M, S, U, O, U, E, a to by stačilo. Děkuji. Takže jste si nacvičili čtení písmen a jsem rád, že jak dlouhé U s čárkou, tak dlouhé U s kroužkem čtete stejně. U.